Rekordních 80 institucí se zapojilo do charitativního běhu Run and Help. Mezi účastníky nechyběl ani pražský magistrát a jeho zaměstnanci. Run and Help je projekt Konta bariéry, který běží už čtvrtým rokem. Magistrát hlavního města Prahy se účastní třetím rokem. Jsme za to moc rádi, protože paní primátorka nám poskytuje záštitu pro tenhle projekt. Běží to od poloviny dubna až do poloviny června a po celé republice se můžou zapojovat školy, školky, skupiny zaměstnanců. Jsou vyzváni zaměstnanci magistráty přispět ve spolupráci s Kontem bariéry na nějaké v podstatě jimi vybrané děti, které potřebují pomoc, podporu právě, že se jim stala nějaká nepříjemnost v životě, která je potom následně omezila. Obešli jsme se tady takové symbolické kolečko, myslím, že ani nikdo neběžel, ale o to opravdu nejde. Letos máme 4 děti, které potřebují sportovní protézu nohy. V celkové hodnotě 1 milion korun, jedna stojí 250 tisíc korun. Jedno z dětí, na jehož protézu se vybírali peníze, byl i 11-letý Lukáš. Určitě bych chtěl pozdravit a děkuji za podporu. Je to super prima kluk, má báječné rodiče. Jako vysvědčení, má 2 dvojky z angličtiny, z češtiny, matematika ho strašně baví, fyzika taky, jak jsem nadšená. Pražský magistrát tradičně uzavírá šňůru běhu Run and Help. Příští ročník odstartuje zase v únoru a není nic jednoduššího, než kontaktovat Konto bariéry a zapojit se taky. Lukáš Kubát, Televize Praha.